Takže oficiálně to odstartujeme. Víte, do čeho jdete nějak, nebo co vás čeká? Tady asi někde byly plakátky nějaký, že jo? To znamená, jak se to nazvalo, ten kurz nějak k základům evropské kultury, myslím, je zastřešující téma, že jo? Které by mělo v podstatě být opravdu takovým zastřešením všech našich setkání. Taky jste si všimli, jestli jste viděli ten soupis jednotlivých setkání, ta témata, jakým směrem by se to mělo odvíjet. Takže máte jako základní představu s tím, že samozřejmě ten program, tak jak je nastaven, tak je pouze orientační, protože jo, někde se možná zdržíme déle, někde zase méně, takže není řečeno, že přesně třeba druhé, třetí setkání bude úplně na chlup toho, co tam stojí, protože třeba se zdržíme, nebo budeme třeba kousek dopředu, uvidíme situačně. Jinak se omlouvám s tím hlasem, jak jsem říkal, měl jsem nějakou virózu a už teda jsem z toho venku, ale trošku se mě mluví, takže mám tuhletu potíž. Dobře, takže pojďme přímo teda k tomu tématu, jmenuje se to teda k základům, jo, jenom napíšu tady ten první pojem, k základům evropské kultury. Tak musíme nějak ospravedlnit tohleto téma, protože jsme se tady dohodli, že jo, s těmi hlavními osobami na baště, že bychom se mohli věnovat tomuhle tématu a teďka proč vlastně a jakým způsobem. Takže ten termín základy, že jo, tomu můžete rozumět v podstatě dvojím způsobem. Když použijete termín základy něčeho, my máme hovořit o základech evropské kultury a civilizace. Takže za prvé můžete hovořit o základech něčeho jako o jakési elementární orientační informaci, kterou podáváte o tom předmětu. Můžete absolvovat třeba, já nevím, základy biologie, základy matematiky, základy psychologie, základy sociologie. Že jo? To znamená, že dostanete takovou orientační informaci, abyste věděli, o čem ten předmět je, ale nejde se samozřejmě do hloubky. Jo, je to víceméně taková introdukce nebo takový úvod, jo, do toho tématu. To znamená, jo, napíšu ve zkratce orientační informace. V tomto smyslu ten termín k základům evropské kultury tak to nepoužíváme, jo, v tomto smyslu. Dobře, tam je druhý význam. Kde základ ve smyslu fundament něčeho, základ, jo? Čili když si to představíte takhle, tohle by byl základ, dejme tomu nějaké tedy třeba stavby. Čili v tomto smyslu základ je to, na čem něco by se dalo říct stojí, o co se něco opírá, by se dalo říct, jo? Nebo ten základ je tady ve smyslu principu, ze kterého něco vyplývá, na nějž něco následuje, ano? Je to něco, bez čehož ta konstrukce, která na tom stojí, nemůže být. Že pokud by tam ten základ nebyl, tak by ta konstrukce skutečně stála, jak se říká, na hliněných nohách. Čili nemůže být znamená, že tam je jakási nutnost. Jo, nutné je to, co nemůže, co musí být, nebo to, co nemůže nebýt. Jo. Čili je to, co je pro danou skutečnost, o jejich základech hovoříme, podstatné. Jo? To, co je pro danou skutečnost, podstatné. A jinými slovy, to, co patří k identitě. Jo? Nemůže to bez toho být, je to proto podstatné k identitě. Patří to k identitě té věci. Čili jestliže budeme chtít hovořit o základech, máme jít k základům, sestoupit k základům evropské kultury, tak budeme hovořit o těch základech v tom smyslu B, jo? Čili budeme hledat to, na čem ta kultura stojí, nějakou principiální rovinu se budeme snažit odkrýt, něco, co je pro tu kulturu nutné, podstatné, co patří k identitě té kultury. Dobře, takže víceméně, vemte si, jestli sledujete trošku nějaké to mediální dění, tak aspoň já jsem si toho všiml, že v posledních letech, jo, v posledních, dejme tomu, 3-4 letech, se v tom mediálním prostoru mnohem více začal používat ten termín identita, napíšu to ve zkratce, identita západní kultury. Ano, identita západní kultury. V
čem spočívá identita západní kultury a proč se tebe ten pojem začíná vyskytovat stále častěji v tom mediálním prostoru. Protože před těmi třeba 5 lety a dále do minulosti se o tom tolik nehovořilo. Jo. Tak. Vyslo mě v krku, tak musím. Dobře, ono to souvisí, asi jste si toho všimli, s tím fenoménem, který se nazývá multikulturalismus, jo? Takzvaný multikulti, napíšu multikulti, jo? Multikulti. Je to určitý fenomén, že? Je to určitý fenomén, to znamená co? Že, alespoň tady v Evropě souvisí to třeba s tou migrační krizi a tak dále, se na jednom prostoru začíná jí vyskytovat různé kultury, příslušníci různých kultur. Jo? Dobře, a samozřejmě, že to plodí určité, řekneme, potíže, jo? Čili jsou tam určité potíže s tím, vytváří to konfliktní situace a právě, třeba u nás to není ještě tak patrné, že, ale na tom západě více, právě pod tlakem této situace, toho multikulturního fenoménu, se někteří lidé začají ptát, no my se střetáváme teďka tváří v tvář s příslušníky jiných kultur, oni třeba na naši adresu vznáší nějaké požadavky. Čili musíme si ujasnit, kdo jsme my. Například zde lidé na západě. Co je to ta naše vlastně západní kultura? Jaká je naše identita? Co je pro nás podstatné a co není pro nás podstatné? Čeho se můžeme vzdát a čeho bychom se vzdávat neměli například? Čili vznikají prostě tyto otázky, by se dalo říct, jo? Dobře. Čili když se ptáme, jo, co je to, napíšu ZK, západní kultura. Čili to znamená, co je pro nás, pro každého z nás, protože jsme se narodili v tomto kulturně civilizačním okruhu, co je pro nás podstatné, čeho se vzdát můžeme a čeho případně se vzdát tedy nemůžeme. Tady bych ještě upozornil na to, že ten termín kultura, že jo, kultura, tak jak se tomu odedávna tady na západě, jo, u nás na západě rozumělo, tak samozřejmě, že jo, souvisí to s tím kultem a tak dále, a tady bych upozornil na tu aktivitu, která se nazývá kultivace, že jo, kultivace. Jeden starý podkaz, který pochází z té antické řecké filozofie, vychází z toho, že člověk, a to patří k jeho podstatě, je bytost kulturní. Že člověk je bytost kulturní. To znamená, jo, čili člověk je, napíšu BK, bytost kulturní. To znamená, že kultura pro nás lidi, a takhle jsme to viděli vždycky na západě od určité doby, je to určitý odkaz, který až k nám doznívá, ta kultura pro nás není něco, řekněme, nahodilého, něco, co můžeme praktikovat nebo nemusíme, ale právě proto, že jak říkali staří Řekové, ten člověk je bytost nehotová a musí se svobodně dohotovit. Prostřednictvím čeho? Prostřednictvím kultury. A pokud člověk by rezignoval na kulturu, tak jak říká Platon a po něm to potom opakuje Aristoteles, člověk by byl horší než zvíře. Byl. Oni hovoří o zákonech, že jo, ale ty se rodí v určitém kulturním kontextu. Čili ta kultura pro člověka je eminentně důležitá, protože prostřednictvím kultury, podle antických řeků, člověk se svobodně dotvořuje. Člověk se formuje. Člověk se formuje. Jo? Čili někdy se používá i ten termín formace. Jo? I ten termín formace. To znamená, člověk svými volbami, které jsou vždycky potom nějak třeba i kulturně zprostředkované, si dává určitou, pracuje na svém vnitřním profilu, na své vnitřní formě, na své vnitřní podobě. Čili otázka je, zda my lidé na západě máme nějakou zvláštní kulturu, která nás formovala po staletí a formuje zcela určitým způsobem.
Jinými slovy, někdy se hovoří o tom, že existuje to, co se nazývá forma mentis, že jo? Forma mentis, slyšeli jste to, že jo? Forma mentis, to je mentalita, jo? Mentalita. Čili otázka zní takto, člověk, existuje nějaká typická západní mentalita, typická mentalita západního člověka. A ta mentalita, ta forma mentis západního člověka znamená toto. Znamená nějaký typický způsob myšlení a smýšlení a jednání západního člověka. O tohle jde. No, čili touhletou úvahou jsme přivedeni k otázce. Zda existuje nějaká skutečně typický západní způsob myšlení a jednání. Může to být trošku na pochybách a někdo by řekl, těžko, možná, že ne, protože ten západ z kulturního hlediska není nějaká jednolitá kultura, že jo, tam je spousta proudů. A jo, čili, jak říkají třeba Němci, že někteří třeba levicově orientovaní myslitelé, že neexistuje žádná light kultur na západě, jo, to znamená, skutečně nějaká dominující forma kulturní, která by byla pro západ typická. A to je tedy otázka, že jo? To je ten otázník. Jo? No a o tom jsme hovořili tady trošku třeba v tom minulém roce, že když se tady ptáme potom, v čem spočívá identita západní kultury, což je ten fundament a základ toho západu, a my máme jít směrem k základům té evropské kultury. Tak, možná jste taky narazili, že na řadu pojednání, které se týkají tohoto tématu, tak ten západ, jo, ten západ, západní kultura, vyrostla ze čtyřech takových, řekněme, semínek, jo, nebo má takové čtyři kořeny, které když se potom slily dohromady, tak vyprodukovaly to, co historicky nazýváme západní kultura, jo, takže na prvním místě, jo, což nás potom bude zajímat především, je právě ta řecká filozofie, která je natolik důležitá, aspoň podle této teorie natolik důležitá, že kdyby nebylo řecké filozofie v dějinách tady v tom západním prostoru, tak ten západ je úplně něco jiného, než fakticky je. Jo? Měl by jinou historii, úplně jinou historii, čili ta jeho identita toho západu by byla jiná bez té řecké filozofie. Na druhém místě se uvádí římské právo, jo, římské právo také podstatným způsobem přispělo k tomu profilu kulturnímu západu. Za třetí židovské náboženství, čili judaismus. A za čtvrté potom samozřejmě křesťanství. A syntéza, by se dalo říct, určitá syntéza těch momentů podstatných, vyprodukovala historicky potom to, co se nazývá západní kultura. Jo? No a my se samozřejmě, když jste se podívali třeba na ten program, tak nás bude zajímat ta jednička. Jo? Řecká filozofie, vy třeba si můžete říct, no nás by zajímalo třeba něco jiné. Jo? Nás by zajímalo třeba to římské právo, judaismus nebo křesťanství. V tom případě byste se museli obrátit na nějakého jiného odborníka, který jako studuje zase třeba do detailu tyhle ty věci jiné, jo. Nicméně myslím si, že každý by měl trošku alespoň věnovat pozornost té řecké filozofii. Jsem vám udělal tady jednu fotokopii, která právě chce zdůvodnit, že naše pozornost k tomu to jsou genetická jádra západní kultury, jo? Genetická jádra, čili k tomuhle genetickému jádru, které se nazývá řecká filozofie, tak jeden autor, který se právě jmenuje Emanuele Severino, k tomu říká toto, objasňuje to velice dobře na krátké ploše, říká toto. Zrod filozofie v Řecku v 6. století před Kristem je jednou z rozhodujících událostí lidských dějin. Dokonce můžeme říci, že jde o událost nejvíce rozhodující. A to tehdy, když si uvědomíme, že způsob, jímž se filozofie představila na samotném svém počátku, stojí v základech celého vývoje západní civilizace. Čili on tady říká, že
Řecká filozofie, tak jak se zrodila na počátku v antickém Řecku, stojí v základech celého vývoje západní civilizace. A že formy této civilizace dnes dominují po celé zemi. Po celé země kouli. A určují dokonce i nejintimnější rozměry naší osobní existence. Řecká filozofie otevírá prostor, v němž žijí a organizují se nejen formy západní kultury, ale i společenské instituce, do nichž se tyto formy vtělují, a konečně i do chování mas. Umění, náboženství, matematika a přírodovědná zkoumání, etika, výchova, politická akce a ekonomika, právní řád a tak dále, jsou obepnuty tímto původním prostorem. Dále pak křesťanství a jazyk, jimž západní civilizace vyjadřuje svět. Stejně tak i velké konflikty v dějinách západu mezi státem a církví, buržoazí a proletariátem, kapitalismem a komunismem. Čili vidíte, všechno, co tady jmenuje, ten autor říká, kdyby nebylo řecké filozofie, tak toto by se na západě nikdy nestalo, protože toto je nutná podmínka dalšího vývoje, toho specifického vývoje západní kultury, tak jak ho známe. Jo? Čili to se týče důležitosti té pozornosti k tomuto momentu, což je jeden z identitních momentů, ta řecká filozofie, jo, tvoří jeden z identitních momentů toho, co nazýváme západní kultura. Jo. Dobře, a teďka, jestli se dívali na ten soupis, tak teďka jsme tam měli co? Že naše zase pozornost bude, čili naměřena sem, a v rámci tohoto zase na, právě na toho Platóna, jo, na toho Platóna. Teďka se zase řeknete, to je taková redukce, že jo? Protože samozřejmě kdo z vás studoval třeba antickou filozofii a chápe trošku její důležitost, tak řeknete, no tak Platón je jeden myslitel, že jo? Ale to Řecko, to je přeci obrovský komplex škol, myslitelů a tak dále. Proč zrovna Platón? Tady, tak samozřejmě otázky časové, že jo? Protože zase se nevidíme tak často, abychom probírali do detailu teda nějakou třeba antickou filozofii. Ale, a nejen to, tady ta volba je ospravedlněna a budeme se snažit ukázat, že je oprávněná, že to není redukce nějaká opravdu limitující. Tady bych upozornil na jeden názor, který potom, po té, co byl vysloven, tak byl mnohonásobně často opakovaně citován v různých příležitostech, abyste na ně možná taky narazili. Anglický matematik a filozof, který se jmenuje Alfred Whitehead. Slyšeli jste o něm někdy? Jo? Kdo z vás studuje techniku, tak můžete Alfred, já ho napíšu sem, Alfred Whitehead. Jo? Čili, bychom řekli bělohlávek, že jo? Asi v češtině. Jo? Alfred Whitehead. Jednou, jo, což je jako jinak hluboký myslitel, úplně ne, to jeho filozofii člověk, myslím, nemůže úplně sdílet, ale řada jeho analýz je opravdu dobrá. Tak on říká toto. Celé dějiny západního filozofického myšlení, opravdu poslouchejte, jo, celé dějiny západního filozofického myšlení nejsou ničím jiným, než jedním velkým komentářem k Platónovi. Pokud má pravdu, no tak samozřejmě vzít si na mušku Platóna potom je jaksi naprosto stěžení. Je to samozřejmě určitá nadsázka, ale ne zase až taková proč, protože tím chce naznačit, že Platónova genialita je naprosto mimořádná a šíře jeho záběru, šíře problémů, které skutečně nastolil, otevřel a alespoň částečně třeba začal diskutovat, je taková, že opravdu obrovské kvantum problémů, které se na západě potom ve filozofii řešily v různých směrech a v různých školách, mají svůj původ právě u toho Platóna. Jo? Dobře. Takže vemte si,
pokud toto je pravda, takže kdo nezná Platóna, kdo se jim nikdy nezabýval a tak dále, a dneska kolik lidí toho Platóna zná, že jo, moc ne, tak zdá se, že nezná něco, co zásadním způsobem přispělo k formaci západní kultury. Třeba ten náš filozof Jan Patočka, asi ho znáte, že jo, taky. Když jsem narazil na právě jednu jeho pasáž z jeho přednášek z antické filozofie, kde říká přesně toto. Kdo nezná Platóna, nemůže chápat to, v čem spočívá identita západní kultury. Protože Platón tam hraje naprosto privilegovanou roli, jo, v této otázce. Dobře. Takže to je toto. A tady mám pár takových poznámek. Vemte si. Jo, vlastně tyhle ty věci, které teďka říkáme, tím se snažíme ospravedlnit to, proč jsme zvolili tohle téma, proč o něm budeme hovořit. Jo? Čili snažíme se ukázat tu důležitost. Víte si, uvidíme, když třeba ten učitel, že jo, Sokrates, ten Platónův učitel, že jo, Sokrates, uvidíme to, až na to narazíme, stál před tím soudem, že jo, athenským na konci svého života, tak vyslovil spoustu věcí, které se zapsaly zlatým písmem teda do dějin západního filozofického myšlení, ale jedna z věcí, kterou řekl, je toto. Bez hledání není lidský život hoden toho, aby byl žit. Čili bez hledání lidský život není hoden žití. Čili jinými slovy, ten velký odkaz Sokratův, který plně absorboval Platón do své filozofie, zase podstatou člověka je, že je bytost hledající. Že je bytost hledající. A hledající znamená co? Že je neustále znepokojován a znepokojen základními existenčními otázkami, jako například, kdo je to člověk? Jaký je smysl lidského života? V čem spočívá poslední povaha, struktura skutečnosti a tak dále? A to lidské hledání primárně se orientuje tímto směrem. Čili třeba podle Sokrata, pokud člověk rezignuje, zaplaší nějakým způsobem tento vnitřní nepokoj, přestane hledat, a vrhne se na činnosti, které můžeme nazvat, že jsou anestetické, že jo? Protože skutečně tu vnitřní trýzeň a bolest, která je spojena s hledáním, tak ji utlumují. A to může být co? To může být zábava, to může být i práce. Prostě vrhnete se na činnosti, jen abyste se nemuseli konfrontovat s těmito otázkami. V momentě, kdy člověk najde na tento styl existence, by řekl Sokrates, tak jeho život není hoden, aby byl žitý. Jo. Dobře, čili ten Platón v podstatě nám, protože přejal tuhle tu instanci sokratovskou do své filozofie plně, nám může pomoci na cestě tohoto hledání. V tom on je mistr, ten Platón. Jo. Čili tady se samozřejmě otvírá otázka o tom, zda věnovat se Platónovi není nějaká myšlenková archeologie, někde pátrání v prachu archívu, že jo? Oprašování myslitele, který už není aktuální. Není tomu tak, protože skutečně ta aktualita, že jo? Aktualita Platóna je opravdu velká, což by se nám mělo vyjevovat postupně. Čili jak my k tomu přikročíme, nebo intence, že jo? Záměr, jaký je. Tak Platón toho napsal spoustu, to asi víte. Já se vám teda na ukázku přines takové vydání, které já mám nejradši, Platóna. Což je toto. Což je Opera Omnia. To je komplet Platón, tohleto, jo. Je to na křídovém papíře, jo. Takže to je takový papír jemňoučký. Má to asi, když se na to mrknem, tak to má kolik. Tadyhle. No tak skoro 2000 stran, jo. Skoro 2000 stran, 1900 stran, 1900 stran. Čili, když se na to podíváte, napsal toho docela dost. Je to 36 spisů, 36 dialogů, jo.
Nepřečtete to za týden tohleto, jo, to prostě tomuhle musíte věnovat trošku větší jako čas a energii. A jedna věc je přečíst a druhá věc je prostudovat, jo, to není úplně jedno to samé, jo. Takže na to můžete strávit celý život, jo. Jeden velký autor italský, který je jeden z velkých znalců Platona, říkal v jedné své knize, poslední, kde vydal dvojsvazkové dílo o Platonovi, říká, celý život jsem studoval Platona a četl jsem ho v podstatě asi 50krát, od začátku do konce. A když jsem ho četl po 50., tak jsem objevil vždycky něco nového. Jo? Čili jinými slovy je to klasik, ten Platon je klasik, to jsou klasické texty, kde se uplatňuje ta hermeneutika takzvaná. Když si to přečtete poprvé a získáte nějakou základní informaci, pak si to přečtete po druhé a pronikáte hloub. Po třetí a jdete zase hloub. Už máte určitý, jo, znalosti, které jste nakumulovali a neustálým cyklickým čtením je to jako studna, která nemá dno, by se dalo říct. Jo. Tohle je typické pro klasické texty, samozřejmě. Jo. To nejsou noviny, které si přečtete, a když si ty noviny přečtete zítra, budete číst se stále dokola, se zblázníte. Jo. Tam není nějaká hlubina. Jo. Tady to je trošku něco jiného. Dobře, takže nám půjde samozřejmě asi o nějaký výběr spíš některých jeho děl, jakousi analýzu, čili seznámit se s tím obsahem, seznámit se s myšlenkovým postupem Platona, který je hodně typický. Říká se o Platonovi, že Platon nepředává filozofii, čili že Platon neučí filozofii. Neučí filozofii. Co má učit, matiku nebo ne? Ne, on neučí filozofii, on učí filozofovat. Což není úplně jedno to samé. Jo? Filozofování se potom dospívá k filozofii, že jo? Ale on učí především filozofovat. Dobře. Uvidíme. A vemte si, že když je to aktualita, tady bych připomněl případ právě dalšího velkého znalce Platona, Giovanni Reale. Jo, Giovanni Reale, což je hlavní exponent té takzvané milánské školy, který zemřel asi před tak 5 let, to je. A on před smrtí publikoval, myslím, že to napsal do jednoho italského deníku, kde mu to teda otiskli, jestli to byl Corriere della Sera, nebo tyhle ten velký nějaký periodikum italské, kde on říkal, on vlastně ukázal, že celý život pracoval v té akademické sféře, prostě celosvětově známý autor, že jo, obrovský erudovaný, on říkal, že celý život vlastně narážel na obrovské problémy, protože mu bylo vyhrožováno ze strany určitých akademicky vlivných lidí, že pokud vydá své knihy o Platónovi a i o Aristotelovi, protože napsal i řadu knih o Aristotelovi, tak zlikvidují jeho akademickou kariéru. Jo? Nebo říkal, měl jsem velké problémy při tom překladu knih do jiných západních jazyků, protože to psal originálně teda v tom svém jazyce v italštině a pak se to jako překládal do všech jazyků. Ale on říká, v momentě, kdy se to nabízelo nějakým těm nakladatelstvím, tak najednou se tam objevily překážky, které tomu bránily. Jaké překážky? Proč mu bránit? To jsou studie naprosto erudované, špičkové, vynikající, no ideologické překážky. To znamená, liberální levice, že jo, čili to jsou ty neomarxisté takzvaní, samozřejmě, dostali strach, že dochází k, skrze jeho dílo, samozřejmě celá řada jiných autorů potom, k znovu oživení, neboli k renesanci, určitého stylu myšlení. To znamená tím, že oni, tíhle ti autoři, poukazují na to, jakým způsobem k těm problémům, ke skutečnosti člověka, ke skutečnosti světa přistupuje Platon a Aristoteles například, že se soustředili hlavně na tyhle ty autory, tak najednou můžou řadě lidí otevřít oči. Když znáte Platona a Aristotela pouze z nějakých sekundárních pramenů například, že jo, které jsou třeba povrchní, tak to přelítnete jako nějaké staré haraburdí. Ale pokud se nám vyskytnou lidé, kteří skutečně jdou na tu filozofickou podstatu, najednou. To je nebezpečné. Čili tady vidíte tu aktualitu, že ti ideoví odpůrci současní, ta liberální levice, velmi se snažila zabránit tomu, aby tyto studie vůbec vyšly, protože z toho cítí ohrožení.
z toho cítí velké ohrožení. A to nemůžete mít lepší důkaz toho, že to myšlení je aktuální pro současnou dobu, pro orientaci současného člověka. Jo. Dobře, takže snad jsme namotivováni. Takže pojďme dál. Pojďme si, samozřejmě, když se budeme zabývat tím Platonem, že jo, tak aspoň pár biografických údajů, že jo, by se slušelo, tak jo, čili tím se nemusíme zdržovat, ale kdy on se narodil 427, že jo, a zemřel 347, jo, aspoň teda orientačně, že jo. My jsme viděli, kam ho zařadit, takže se na to podíváte, kolik to je, 80 let života, 80 let se dožil, jo. Platon. On se nemenoval Platon, ale to víte asi, že on se nemenoval. Platon byla jeho přezdívka. On se nemenoval Platon vůbec. Jo? Jeho vlastní jméno bylo Aristokles. Aristokles, jo? Čili jeho vlastní jméno Platona je Aristokles. Čili po jeho dědovi, že ho se jmenoval Aristokles. A to jméno Platon dostal jako přezdívku. A je zajímavé, že se s ní stotožnil a že ji pak pro sebe užíval. Vemte si, že on se třeba cituje, myslím, ve dvou dialozích svoje vlastní jméno, jak v obraně Sokratově, tak ve Fedonovi. A neříká o sobě já Aristokles, že jo? Já Platon. Čili používá tuhle tu přezdívku. Jo? A tam jsou různé teorie, jak k té přezdívce teda přišel, že jo? Proč je to řecké platis, jo? Platis znamená široký, jo? Čili Platon znamená vlastně široký. Takže jedna teorie je, se kterou přichází Diogenes Laercios, což je, že jo, ten velký starořecký historik filozofie. Tak když si vezmete to jeho dílo, že jo, které je i v češtině vydáno, tak říká, že tuhle tu přezdívku mu dal jeho trenér gymnastiky. Říkáme dneska trenér, jeho cvičitel. Že jo. Protože součástí samozřejmě formace řeckého člověka byla brata Paidea, která měla dvě složky, že jo, to znamená intelektuální formace na jedné straně a fyzická tělesná formace. Takže samozřejmě měl systematický gymnastický trénink. Že jo. A ten jeho cvičitel mu dal přezdívku podle Diogena Laercia Platon pro šíři jeho ramen. Čili Platon byl vás, jo, to nebyl intelektuál, ne, jako intelektuál si představíte intelektuála sušinku s brýličkama s fajfkou nad knížkou, že jo. Typický intelektuál. Tak Platon teda tohle to nebyl, jo. To byl prostě, to byla ta řecká kaloka gatia, to znamená opravdu i tu fyzičku měl, jako když někdo dneska chodí do fitka, že jo, a má vypracované tělo, tak jako pro ty Řeky to bylo naprosto normální tohleto, že jo. Kultivace té tělesnosti a kultivace toho ducha. Jo, takže z té gymnastické činnosti. Druhá potom teorie říká, že když se podíváte na Platona, tady to není tak patrné, ale tohle je bysta Platona z vatikánských muzeí. Jo, originál. Nejdřív se myslelo, že to je Aristoteles, pak teda historikové se identifikovalo. Původně se to myslelo fakt, že je to Aristoteles, pak se ukázalo, že je to podobizna Platona teda. Tady to není tak vidět, ale údajně měl dost široké čelo teda. Asi na tu mozkovnu velkou. Takže jo, takže ta přezdívka může pocházet z toho širokého čela Platonova. A třetí teorie je, že ale to je otázka, že souvisí s takzvanou šíří jeho vědomostí, jeho záběru a dokonce i, v češtině se to tak neříká, ale třeba v jiných jazycích se řekne šíře stylu. Jo? Šíře stylu, to znamená, že píše opravdu tak nějak, jako, není to nějaký upjatý styl, ale bohatý styl, široký styl. Jo? Čili to se týče té přezdívky Platona, toho Aristokla teda původně. Jo? Dobře, to je spíš taková zajímavost. Jinak pocházel z vysoké šlechty, z vysoké aristokracie
aténské. Jo. Jeho otec se jmenoval, Ariston. A odvozoval svůj původ, a Ateňany to bylo uznáno, že to není nějaká falešná genealogie, až ke Kodrovi, Kodros. Potom samozřejmě, když narazíme na nějaké třeba místa v těch dialozích Platónech, tak musíme udělat odbočku do reálí, že jo, starořeckých. Takže třeba budeme věnovat určitou část nějakým reálím také, abychom pochopili, o čem tam Platón píše. Ten Kodros, teda aspoň teďka nebudeme to dál rozebírat, byl posledním aténským králem. Poslední aténský král se jmenoval Kodros a po něm už ta instituce království padla. Čili Platón měl ve svém příbuzenstvu posledního aténského krále. Jo. A jeho matka, která se jmenovala Periktione, tak ta rodová linie její ji pojila s kým? Solo. Největší aténský zákonodárce. Solo. Čili se zbíhalo do Platona, se zbíhalo tohleto. Mám tady takovou pěknou citaci, kterou vám můžu přečíst. Počkejte, kde to je. Já jsem si to založil. Tady, ano, jo. To je vzato od Františka Novotného. František Novotný byl asi u nás největší znalec Platona za první republiky, tedy byl František Novotný, který také přeložil všechny spisy Platónovy do češtiny. Vynikající překlad. A ten píše v jednom svém díle, který se jmenuje právě dílo o Platónovi, je to první díl, Život Platónův, tak říká toto, abyste měli představu, co se týče Platónova původu. On říká, rodové tradice náležely jistě také u Platóna k prvním dojmům mládí. Byly to tradice, jakými se mohl honosit málo který z aténských šlechtických rodů. Platónův otec, Ariston, odvozoval svůj rod od Kodra, jenž podle pověsti zachránil svou dobrovolnou hrdinskou smrtí svou vlast od dolských útočníků. K tomu se dostaneme potom při těch jednotlivých dialozích. Ateňané uctívali Kodra jako heroa. Zřídili svatyni, v níž byl Kodros uctíván kultem vedle podsvětních božstev Nelea a Bazilei. A právě když bylo Platónovi asi 10 let, učinili nové usnesení o důstojném udržování oné svatyně. Čilo měl božské předky. Podle Ateňanů to byly herové, což byly polobožské bytosti. Čili Platón mohl říci, že ten jeho rod má kořeny v téhleté sféře. Matka Platónova Periktione měla mezi svými předky Dropida, blízkého příbuzného Solonova, a velmi významní byli i její žijící příbuzní bratr Charmides a bratranec Critias a tak dále, což jsou zase, víte, že existuje dialog Charmides Platónu a dialog Critias, což byli jeho příbuzní. Že jo? Jo. Dobře, takže vidíte, jo, skutečně vysoká šlechta, že jo, kam patřil ten Platón. Dobře, takže když si tohleto vemete, tak může vzniknout údiv, jak to, že Platón se nevěnoval politice. To měl prostě v genech, tu politiku. Že jo? On to měl v genech. No, vímte si, že samozřejmě on z určitých důvodů, také na to potom třeba narazíme, rezignoval na tu politickou dráhu, svoji vlastní osobní politickou dráhu. Že jo, říká se samozřejmě proto, že v určité fázi potkal Sokrata, jo, když myslím mu bylo 20 let. Zase třeba Diogenes Laercios říká, že Sokrates měl sen, měl velice živý sen, že seděl a najednou viděl, že má na klíně malou labuť. A ta labuť se velice rychle opeřila, vyrostla, vzlétla a zaspívala nádhernou píseň. A druhý den po tom snu k němu přivedli Platóna a představili mu ho. A Sokrates říkal, hle, to je ta labuť. Jo? No a ten Sokrates samozřejmě fascinoval, dejme tomu, toho Platóna natolik, že ho odklonil od té jeho přirozené destinace. To byla jasně politická, díky jeho původu. Že jo? No. A k těm takovým významným momentům té jeho životní dráhy patří teda právě třeba v těch letech 404 až 403 před Kristem, jo, jde to naopak.
to v Aténách, a taky se k tomu ještě dostaneme, že jo, byla takzvaná vláda 30. Říká se vláda 30 tyranů nebo vláda 30 oligarchů. Vemte si, že je to v době po porážce Aten v Peloponéské válce, kdy Spartané se dostávají do Aten, instalují vládu 30 oligarchů, přímo Sparta, dosadí ty lidi, no a ti rozpoutali obrovský teror, že jo? Čili masové popravy politických odpůrců a tak dále. No a ten Critias a Charmides byli členové té vlády 30, Platonoví příbuzní, a říkali Platonovi, jeho příbuznému, pojď se účastnit té vlády. Jo? Čili otevřeli mu dveře do té politiky. Když Platon viděl, jaký teror rozpoutali v Aténách, tak rezignoval na tu politiku, byl tím znusený. Takže to byl také jeden z momentů, který Platona velmi činil obezřetným vůči konkrétní a praktické politice. Jo? Potom asi znáte ty jeho takzvané tři slavné cesty na Sicílii, jo, do Syrakus konkrétně, do toho města Syrakuzy, které taky měly vlastně politickou motivaci. Jo. V tom roce 388 to byla takzvaná první, napíšu, Platonova cesta na Sicílii. Jo. První Platonova cesta na Sicílii. Tam se ještě jsem teda měl, ještě než tohleto, než k tomu dojdu, tak ještě chronologicky, abych tomu předřadil to, co tomu následovalo. V tom roce, víte, že o 399 byl Sokrates odsouzen trestu smrti a popraven. A právě v tom roce Platon opouští Atény. Protože patřil samozřejmě do blízkého kruhu Platonových, teda Sokratových příznivců, a tito lidé se báli perzekuce, protože nevěděli, co se bude dít v Aténách po popravě Sokrata. Takže opustil Atény z bezpečnostních důvodů a šel do Megary. Jo? Do Megary. Odtamtud potom šel do Kyrény v severní Africe. Odtamtud šel potom do Itálie, kde navštívil pythagorejské školy. Odtamtud šel do Egypta, kde tedy byly studijní cesty. Jo? Studijní cesty. A teprve potom následovala, chtěl jít do Ázie, a protože tam byly nějaké válečné konflikty, tak na to rezignoval, nešel do té Ázie. A pak následovala ta cesta na ty Syrakuzy. V těch Syrakuzích během té první cesty se seznámil s Dionýs I, někdy se nazývá Dionýs starší, který byl samovládcem v těch Syrakuzách a vlastně na Sicílii, jo. No a ten projevil zájem o setkání s Platónem, jo. Projevil zájem o setkání s Platónem. On vyrůstal ve velké tedy zanedbanosti, se říká, nedbalo se na jeho vzdělání a na jeho výchovu, ale někteří lidé z jeho dvora, mezi nimi byl takzvaný slavný Dion, což byl jednak jeho příbuzný a členem syrakuzského dvora, který byl filozoficky nadán, tak se snažil nějakým způsobem Diona kultivovat. Řekl mu o Platónovi a Dion jí řekl, dobře, tak jako ať přijede k nám, jako na ty Syrakuzy, a já si s ním promluvím a uvidíme. Takže Platón skutečně přijel, že jo, byla ta první cesta na Sicílii, setkal se s tímhletím vládcem, absolutním vládcem tedy té Sicílie. No jak to dopadlo? Dopadlo to hodně špatně. Protože se velmi záhy dostali do ostrého konfliktu. A dopadlo to tak, že Dionýs prodal Platona do otroctví. Nekompromisně, ho prodal do otroctví. To znamená, jo, Platon skončil jako otrok v Egíně, Egína, ostrov na severu Řecka, kde byl na tržišti normálně s otroky nabízen za určitou cenu, za říká se 20 nebo 30 drachem.
A tam samozřejmě nemáme o tom úplně přesné zprávy. Jedna zpráva říká, že okamžitě, jak ho tam přivedli, protože Egina byla v konfliktu s Aténami a oni zjistili, že je atenský občan a tam byl zákon, že kdokoliv z aténských občanů vkročí na půdu Egíny, okamžitě aplikace trestu smrti. Takže jakmile zjistili, že tenhle ten otrok je Aten, tak navrhli trest smrti. Někdo prý z davu poznamenal, ale vždyť je to ten filozof z Aten. Takže když pak zjistili, že je to filozof, tak mu trest smrti prominuli. Byl tam nějaký Anicerit, jo, který Platona koupil, který byl z Kyrény. Patrně se s ním Platon seznámil, když byl na té studijní cestě v Kyrénách, on se tam shodou okolností vyskytl, Platona koupil a dal mu svobodu. Takže Platon neskončil teda v otroctví, ale z toho tabiště se mohl vrátit zpátky do Aten. A v té době, po té své první cestě na Sicílii, když se vrací do Aten, si zklamán samozřejmě z toho setkání s Dionýzem prvním, tak kupuje pozemek v Aténách, který byl zasvěcen Heróovi, čili polobožské bytosti, který se jmenoval Hekademos, jo, to napíšu sem, Hekademos. A zakládá tam filozofickou školu, jo, byla to takzvaná Hekademia, čili akademie, jo, akademie, jo. Čili zakládá tam svoji akademii, jo, v tom potom roce 388. Mezitím Diony, uvidíme, jak obrovský důležitá ta akademie pro Platónovo samozřejmě myšlení a pro pochopení Platónova myšlení. Ta akademie je centrální, uvidíme proč. Jo? Čili Platón, to nemyslel tak, že by byl nějaký solitérní myslitel, že jo, geniální jedinec, ale měl trošku jinou koncepci filozofie. Mezitím umírá ten Dionýs první na té Sicílii a vlády se ujímá jeho syn Dionýs druhý, nebo někdy se říká Dionýs mladší. Jo? No a ten člen dvora, který se jmenuje Dion, přesvědčí syna toho Dionýze, aby pozval teda Platona znova, jo? Čili druhý pokus, jo? Druhý pokus. Takže to bylo v roce 367 se datuje druhá, jo, Platonova cesta na Sicílii. Druhá Platonova cesta na Sicílii, tentokrát se setkává také se samovládcem Sicílie, ale už to byl Dionýs druhý. Vedli spolu nějaké rozhovory, dokonce Dionýs projevil zájem o filozofii, o Platonovy přednášky, ale Platon měl takovou, řekněme, zásadu, že dříve než jak si připustil toho člověka si trošku blíž k tělu, tak musel vykonat přijímací zkoušku, přijímací řízení. A čili ten Dionýs druhý u něj ty přijímačky z filozofie dělal. A uvidíme potom, že propadl. Čili se mezi nimi nenavázalo nějaké silné pouto. Dokonce někteří lidé ze dvora toho Dionýza machinovali, tam byly samozřejmě určité frakce, kteří si nepřáli, aby Platon měl vliv na Dionýza. Čili přesvědčili Dionýza mladšího, že Platon společně s Dionem chystají jeho svržení. Tak ho uvrhnul Platona do vězení tentokrát. Tentokrát Platon skončil ve vězení. Jo? Tam ho uvrhnul Dion, protože ho teda nechal se přesvědčit, že mu usiluje o vládu. Ale nebyla to nějaká vlhká podzemní kopka, jo, ale bylo to domácí vězení. To znamená, mohl bydlet v nějakém slušném příbytku, mohl se nějak jakž takž pohybovat po těch Syrakuzách, ale samozřejmě pod přísným dohledem a nesměl opustit Sicílii. Jo. Což teda Platonovi bylo proti srsti, protože se chtěl vrátit samozřejmě do Aten. Pak říkají historikové, že vypukla tam nějaké lokální konflikty. Dionýs byl zaměstnán urovnáváním těch konfliktů a Platonovi se naskytla příležitost opustit Syrakuzy a vrátil se zpátky do Aten.
No, uplynulo pár let, v roce 361, a Dionýsovi se začalo stýskat po Platónovi, a proto ho povolává opět, aby přijel znovu. Jo? No, skončilo to podobně jako ty předcházející cesty. Došlo k velké neshodě zase mezi Dionýsem druhým a Platónem. A tentokrát Platón už na nic nečekal, okamžitě zbalil kufry a vrátil se zpátky do Athén. Jo? Čili nepostihlo ho žádné další neštěstí. Pár let poté Dion udělá se svými příznivci státní převrat, by se dalo říct. Svrhne Dionýsa II., ten utíká někde do Korinta, tam ještě dožívá mnoho let v Korintu. Ujme se vlády, ten Dion se ujme vlády. Dokonce posílá Platónovi dopis, jo, a Platón mu odpovídá, ten dopis se nám zachoval. No ale brzy potom, že tam ta situace byla výbušná, ten toho Diona zavraždili a skončil teda také. A tím pádem Platón ztratil jakékoliv další kontakty. A byly to jeho politické mise, snaha o politickou misi, samozřejmě toho Platóna, ale byly jaksi velmi neúspěšné. Jinak co se týče, jsme hovořili, že o té, řekněme, určité politické angažovanosti Platóna, tak to jeho dílo, že říká se, že je skutečně, není nějaké monolitické, jeho myšlení, jeho dialogy, že jsou mnohovrstevnaté. A když je budete dobře studovat, tak zjistíte jednu věc, že jsou tam tři základní aspekty Platónova myšlení, které jsou naprosto neoddělitelné, ale všechny mají úplně stejnou váhu. Ten první aspekt je takzvaně gnoseologicko-metafyzický. Jo? Gnoseologicko-metafyzický aspekt Platónova myšlení. To znamená, že jo, se četli nějaké dialogy Platóna, jste zrovna možná četli ty Platóny, kde on klade maximální důraz na gnoseologii, na lidské poznání, jakým způsobem ho analyzuje, hledá tu strukturu, no a samozřejmě ta jeho metafyzika, ta takzvaná metafyzika. Dobře, pak je druhý aspekt, ten je právě aspekt politický. Jo, aspekt politický, čili ta politická složka, politický moment Platónova myšlení je extrémně důležitý. O to šlo Platónovi vždycky, jo, aby ta jeho filozofie nějakým způsobem ovlivňovala společenské dění a politickou sféru. A třetí složka, neméně důležitá, není okrajová, je mysticko-náboženská. Jo? Mysticko-náboženská. Zajímavé, jo? Člověk, který jakoby, a to je syntéza, jo? To je syntéza, to se prolíná, čili člověk, který skutečně klade důraz na toto, pak tam je i tenhle ten aspekt, jo. To je takové unikátní teda u toho Platóna. Dobře, tak to si myslím, že k té biografii, že by to mohlo stačit. Jestli jsem chtěl tady něco dodat, nějaký poznámky, já myslím, že by to mohlo stačit. Dobře, tak pojďme teďka, pojďme skutečně už to nasměrovat k tomu Platónovi. Totiž seznámit se s Platónem jako s člověkem, který naprosto význačným způsobem stál u zrodu západní kultury, a ten jeho odkaz je stále živý a třeba se s ním seznámit, jo, tak narážíme na určité obtíže. Jo. Proč? Vemte si, že kolik nás, jaká propast časová nás dělí od Platóna, že jo? Tak se narodil 427, tak si vemte, že to je skoro 2500 let, jo? 24 století. Takže si vemte, že mezi námi a Platónem je 24 století. Čili dlouhý čas, jo. Dobře. Čili to je jednička. Dvojka je toto. To je také zajímavé. Všechno to, co Platón napsal, se zachovalo. Čili máme komplet jeho dílo. Tohle je komplet jeho dílo. Čili vše, co napsal, máme. Zatím to u Aristotela. Většina toho, co napsal, se ztratilo, že? A my to, proč to víme?
Protože z nepřímých zdrojů víme, že citují Aristotelova díla, která prostě nemáme, se ztratila. Těch je spousta, která se ztratila. Ale u Platona to je zajímavé, že přesto, že nás dělí tak obrovská propast, tak všechna díla se zachovala. Tak to je unikátní, že jo? Kdyby napsal 2-3 dílka, že jo? Ale podívejte se, kolik toho napsal, a všechno to máme. Dobře. Třetí bod je ten, že zájem o Platóna během těch 24 století nikdy nevyhasl. Platón byl vždycky velmi atraktivní myslitel. Samozřejmě někdy více, někdy méně, ale vždycky vlastně existovali myslitelé, kteří se Platónem zabývali. To znamená, že tady máme plus mínus, dejme tomu 2000 let studia Platóna. Co to znamená? No znamená to, že Platónovo dílo bylo probádáno a propátráno od začátku do konce, od konce do začátku a ze všech možných stran. Jo? Čili to znamená, že zájem, jo, zájem, a mám na mysli badatelský zájem o Platóna, je stálý. Čili z toho plyne, že v podstatě o Platónově myšlení, o Platónově filozofii už dneska asi víme všechno, ne? A jestliže už se někdo dneska zabývá Platónem, tak těžko může objevit něco nového. To jsou věci spíše takové nějaké erudice. Protože jestliže ta historie, že na tom Platónovi přeci pracovalo spousta velmi nadaných až geniálních lidí, no, tak to propátrali opravdu ve všech směrech to Platónovo dílo. Čtvrtý bod je ten, že zlomové bylo to, že od, dejme tomu, první poloviny minulého století se začaly objevovat hlasy, že mnoho podstatného v Platonově myšlení jsme ještě nepochopili. Čili myšlenka, že napíšu mnoho podstatného, z Platonovo myšlení zůstalo skryto. Je třeba teprve to objevit. Si řeknete, no tak to byli asi nějaký šílenci, že jo? To byli lidé, kteří jako asi přišli s nějakou originální tezí, aby se zviditelnili. Protože jak po tolika století bádání nad Platónovým dílem, které mám, kdyby se objevilo nějaké nové dílo, podstatné dílo, že jo, které nebylo známo, no tak jistě. My jsme objevili novou podstatnou věc ohledně Platónova myšlení, ale všechno bylo známo, že jo? Zůstalo skryto. Jak je to možné? Čili tady je podezření, že to byli opravdu nějaký šílenci, kteří například byste mohli říct, no tak to asi byli myslitelé, kteří si myslí, že když jsme dospěli do 20. případně 21. století, tak my jsme ti nejmoudřejší, ti před námi, no to byli takový ty primitivové. A teprve my jsme schopni pochopit tu podstatu Platónova myšlení, protože ti, kteří to interpretovali před náma, tak nedokázali toho Platóna pochopit tak dohloubky. Chápete, mohlo by to vyvěrat třeba z této pozice, že ta naše doba, to 21. 20. století, je vlastně nejpoučenější, nejchytřejší, nejinteligentnější. Jsme nejlépe schopni interpretovat ty texty, nejlépe jim porozumět. Ti, co byli před námi, no tak jim uniklo mnoho podstatného. Jo? Jenže problém je v tom, že ti myslitelé, kteří s tímto přišli, byli razantní odpůrci tohoto progresistického způsobu myšlení. Jo? Ten progresistický způsob myšlení říká, že jak plyne čas, tak narůstá také naše vědění, že jo? No to znamená, ti, kteří žili před námi, tak automaticky toho věděli méně, než víme my. Že ti, kteří přišli s touto tezí, nezdíleli v žádném případě. To byli konzervativní myslitelé. Hluboce konzervativní myslitelé. A přišli s touhletou tezí. Teďka proč s ní přišli? No, ten důvod, jo? Důvod. Čili oni říkají, nestačí si vzít Platóna, máme tady Platóna, a oni vám řeknou toto. Vy si ho přečtete, strávíte na tom třeba 5 let, než to jako pořádně si přečtete, a oni vám řeknou,
stejně to hlavní vám zůstane skryto. Zůstane vám to skryto. Jak je to možné? Ten důvod je to, říkají toto. Přestože byl Platon, máme všechno a byl studován systematicky po celá staletí, od začátku do konce, od konce do začátku, tak je něco zvláštního v tom, že doposud, po této dlouhé badatelské historii ohledně Platona, se nepodařilo zrekonstruovat, nepodařili se zrekonstruovat elementární základy Platonovy filozofie. Jinými slovy, jestliže dostanete otázku, co je to Platonova filozofie, tak odborník, který zná Platona, tak řekne, ta Platonova filozofie v podstatě je tohle, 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 tohle. A jiný odborník řekne, tohle, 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 třeba tam přidá další bod, ale v zásadě v podstatě to charakterizují stejně, a jiný řekne, to je spíš tohle, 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 ale víceméně panuje konsenzus ohledně toho, co to je Platonova filozofie ve svých základech, jaký je základní profil, jaká je základní povaha Platonovy filozofie. Tohle se nikdy nepodařilo udělat. No, tady vám můžu přečíst takovou, myslím, že to tady mám taky, citaci, jestli to tady mám. Tady. To je u toho autora, který četl Platona 50krát, jo? Jmenuje se Mauricio Migliori, ještě žije dneska. Tento údaj, jedinečný v celých dějinách filozofie, díky němuž nedokážeme navzdory znalosti všech autorových psaných děl předložit interpretační obraz jeho myšlení, když ne jediný, tak alespoň ne polarizovaně antagonistický, nás musí upozornit na to, že Platonův případ má absolutní specificitu, s níž se nesetkáváme u žádného jiného filozofa. To je absolutní unikum v dějinách. Že můžete studovat Platona dokola, jak chcete, a když pak máte charakterizovat, co to je Platonova filozofie, tak jeden řekne, je to tohle, druhý, je to tohle, je to tohle, a tyto výpovědi si vzájemně odporují. Jsou antagonistické, si vzájemně odporují. To je zajímavé. Jo. No, tak vemte si, že se říká, že můžete, jako příklad, jo, můžete Platona považovat za to, že to je, někdo řekne, no tak to je naprosto jasný dogmatický myslitel. Tvrzení, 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 pořádně to ani nedokazuje, prostě je to dogmatik. Jo. Ale někdo řekne, pozor, Platon je naprosto jasný skeptik. Naprosto jasný skeptik. Žádný dogmatik, skeptik. Teď se budou hádat do krve. Tak je dogmatik nebo skeptik? Jo? Nebo někdo řekne, že je to rigidní systematik. Rigidní systematik. A někdo řekne, na to zapomeňte, to je hluboce nesystematický myslitel. Hluboce nesystematický. Teď se zase zahádají do krve. Jo? Někdo řekne, že je to racionalista. A někdo řekne, pozor, Platon je především mystik. Především mystik, to je nejdůležitější. Někdo řekne, že je to dávný ohlašovatel totalitního režimu. Jo? Třeba Karl Popper, jo? Když budete číst jeho knihu Otevřená společnost, tak řekne, že Platon to je totalitář. Celá ta jeho teorie státu je totalitář. Totalitaritu. Pak přijdou interpreté, kteří říkají, Platon je jeden z nejlepších obránců svobody lidského ducha a svobody politického režimu. Jo? Čili je to svobodomyslný myslitel. Problém je kde? Že oba dva tábory, vidíte, že to jsou antagonistické interpretace charakteru Platonova filozofického myšlení, vám budou citovat na oporu svého stanoviska Platonovy texty. Tenhle uvede spoustu textů, které mu dokládají tohle. Tenhle uvede spoustu textů z Platona, které mu dokládají tohle. To je zvláštní, že jo? Čili to, co se nabízí, asi se nabízí do toho, že řeknete, no tak to přeci je jednoduché řešení. Jednoduché řešení spočívá v tom, že řeknete, no Platon je nekonzistentní.
Jednou říká tohle, potom říká tamhle, to prostě je nekonzistentní. Měl celou řadu velmi šťastných a hlubokých intuicí, ale měl tak široký záběr, že to neuvedl v soulad. Jsou to prostě odporující si pozice, odporující si výpovědi, je tam nekonzistence. Jenže problém je v tom, že v povaze Platonova myšlení patří to, že klade obrovský důraz na, napíšu LK, logickou a vůbec obecně nejen logickou, myšlenkovou konzistenci. Protože myšlenková konzistence, jo, je myšlenková konzistence pro Platona, stejně jako pro Aristotela, je nutnou a neobejitelnou podmínkou toho dosažení hodnoty, která se jmenuje pravda. A kdo nemyslí pravdivě, a kdo myslí logicky nekonzistentně, tak nemyslí pravdivě, tak kde absentuje pravda v lidském myšlení, tak to je nejvážnější nemoc lidského ducha. Pro Sokrata být ve svém myšlení neschopen dosáhnout pravdy, lidsky relevantních pravd, díky třeba například tomu, že jste nesystémový a nekonzistentní a tak dále, tak to je nejvážnější choroba lidského ducha, protože má ty nejvážnější důsledky. Platon tohleto stanovisko sdílí. Takže určití lidé vám řeknou, no vy sice řeknete, že Platon je nesystematický a zdá se, že je nekonzistentní, nesystematický, ale to koliduje trošku s jeho systematickým důrazem na to, že je třeba myslet logicky konzistentně, protože je to nutná podmínka pravdivého poznání a když té pravdy člověk nedosáhne, tak se vydává v šanc obrovskému nebezpečí. Proto ti autoři právě, představte si, je to takhle, jo, a to nakreslím takhle. Co to je? To jsou pomyslné váhy. Pomyslné váhy. Takže tahle ta část převažuje. Převažuje, jo? Čili tady je co? No tady je právě ta nesystematičnost, nekonzistence, fragmentárnost jeho myšlení, jo? Fragmentárnost, neucelenost jeho myšlení, spousta logických chyb, na které narážíte v Platonově argumentaci a tak dále. Když si přečtete ten text, tak můžete mít tenhle ten dojem. Jo, a tady byl právě požadavek, že jo, požadavek konzistence, pravdivého poznání, systematického postupu a tak dále. A oni řeknou, ti autoři, pozor, abychom měli vyvážený pohled na Platona, tak co? Tak se musíme přidat nějaký závažíčko. Nějaký závažičko, který způsobí to, že ty váhy se vyrovnají. Že to bude vyvážený pohled na Platona. A to závažičko spočívá v čem? To závažičko spočívá v tom, co se nazývá, napíšu to v latince, agrafa dogmata. Čili Platonova nepsaná učení. Platonova nepsaná. Platonova nepsaná učení, co to jsou Platonova nepsaná učení? Tito lidé totiž, to jsou exponenti tomu, čemu se říká nová interpretace Platona. Nová interpretace Platona. Jo. Kteří říkají, jestliže chcete pochopit Platona skutečně do podstaty a do hloubky, tak si musíte uvědomit, že všechno to, co napsal, všechny jeho písemné texty, jsou napsány na pozadí a ve světle takzvaných Platonových nepsaných učení. A ta nepsaná učení jsou co? To je filozofie, která byla vyhrazena pouze příslušníkům akademie. Příslušníkům té akademie. Jinými slovy co? Ke strategii Platonově, a dneska se to ukazuje, že to opravdu tak je, že to nejdůležitější Platon nikdy nenapsal, ale vyhradil to ústně sdílené filozofii, dialogické filozofii v rámci akademie. Tam řešili to nejpodstatnější. A to, co zapsal, je pouze sekundární záležitost.
To znamená, přívrženci té nové interpretace říkají co? Je třeba zjistit, jaký je obsah nepsaných učení, to zjistíte z takzvaných nepřímých zdrojů. To znamená, vemete si Aristotela, který byl 20 let členem akademie. Vemete si Speusipa, který byl nástupce ve vedení akademie po smrti Platonově, a to byl syn Platonovy sestry, byl jeho příbuzný. Vemete si Xenokrata, který byl rektorem akademie po Speusipově smrti 25 let. Ti všichni byli přímí žáci Platonovi a ve svých spisech vlastně nám prozradili, aspoň taky náznakově, o čem se hovořilo v akademii. Oni říkají, když zrekonstruujeme ta nepsaná učení a v jejich světle si přečteme Platonovy dialogy, tak se nám objeví věci, které jsme předtím neviděli. A najednou zjistíte, že Platon velmi často odkazuje ve svých textech na svoje nepsané doktríny. Čili oni říkají, kdo chce pochopit Platona opravdu dobře, tak pouze ve světle nepsaných učení. Tohle to nejdřív se zdálo jako naprosto fantasmagorická teorie a v dnešní době v podstatě se ukazuje, že měli pravdu tyhle ty interpreti. Jo, že to tak je. Jo. A v tomhle je ten Platon zvláštní. A uvidíme proč a uvidíte, že jo, už nám ten čas ubíhá, že zatím jsou velmi, velmi hluboké důvody, proč Platon přistoupil k filozofii tímhletím způsobem. Trošku nám to zkomplikoval samozřejmě. Proč nám to zkomplikoval? No, protože všechno tohle, co napsal, se nám nikdy nemělo dostat do ruky. Víte si, že kdo jste studoval nebo studujete na nějaké škole, když jsem já studoval třeba, tak řada profesorů vydala skripta, kde bylo napsáno třeba ad usum privatum studentorum facultatis filozofie in urbe. Jo? Čili to se tak dělá jako ještě v současné době, že profesor vydá skripta, která jsou určena pouze pro privátní účely nebo pro studenty té fakulty. Samozřejmě dneska se nic nestane, že když ten student fakulty mám doma taky takovýhle skripta, že jo? Nějaký takovýhle skripta, kde to je napsáno, že je to pouze pro studenty fakulty filozofie toho a tohoto místa. Když to vemete a poskytnete to nějakému jinému člověku, který tu fakultu nestuduje, tak se tak nic neděje. Že? Tam není napsáno, že to nesmíte šířit. Ale u toho Platona tak bylo. To se nemělo šířit, to se nemělo dostat ven. Čili Platon by byl nešťastný víceméně, kdyby věděl, že tohle se dostane ven. To bylo pouze pro členy akademie. Pro členy akademie. Jo? Takže tohle je takový ten úvod k tomu Platonovi a uvidíme proč. Protože Platonova koncepce filozofie je taková, na kterou se dneska zapomněl. A proto ta filozofie taky upadla jako do velké krize a víceméně v nemilost moderního člověka, že dneska nad filozofií každý mávne rukou, že jo, co to je. Prostě nějaké tlachání o ničem, než to ta matematika, technika, že jo, to jsou aspoň nějaké striktní důkazy a k něčemu to vede, protože při své aplikaci, potom technologie a tak dále, že jo, to jsou věci jakoby velké a důležité. Ta filozofie co, že jo, sterilní disciplína, ztrácíme tady čas povídání o filozofii. Platon má úplně jinou koncepci filozofie a nejen Platon, vlastně antičtí myslitelé, kterou by bylo dobré oživit. A právě z toho plyne ten jeho postoj k filozofii a tady ta komplikace, která teďka vzniká při studiu Platona. A to bych teda asi nechal na příště spíš, jo, protože otvírat tohleto téma teďka zase se před námi otevře jakoby nová věc, u které je třeba nějak separovat a promyslet to. Jo, bude dobré, uvidíme potom, že jako seznámit se i s těmi Platonovými texty některými, být v přímém kontaktu s těmi jeho texty, protože kdo z vás četl toho Platona, tak zjistíte, že jo, že
Je celá řada myslitelů, kde stačí studovat je ze sekundárních zdrojů. Jo? Třeba se chcete rozvědět, já nevím, něco o, já nevím, o kom. O Derridovi, Derrida, francouzský filozof. No tak si, když si vezmete znalce Derridy a budete číst syntézu jeho díla, on vám jako řekne, o čem asi ten filozof přemýšlel a jaké jsou jeho základní teze a pozice, tak víceméně můžete získat dobrý přehled o tom, co ten myslitel, jakoby, co to je zač, jo? Jakým způsobem myslí. U Platona tohle to nejde. Jedna z toho důvodu, který jsme řekli, a jedna z toho důvodu, že u Platona ta jednota obsahu filozofického a způsobu, jakým to sděluje, je obrovská. To znamená, Platon je geniální spisovatel. Jo? Způsob, jakým vyjadřuje ty myšlenky, jsou... To není opakovatelné, by se dalo říct. Jo? Čili tam je nejlepší jít na ten text a přímo to čerpat z toho textu. Jo? To je prostě klasický text. Jo? Dobře. Takže asi příště teda, jestli budete mít zájem, tak bychom trošku osvětlili tenhle ten problém nové interpretace. Jo? Protože je to takzvaná nová interpretace, protože uvidíme, že Platon byl v dějinách interpretován různými způsoby a existují čtyři základní způsoby, jakým byl Platon v dějinách interpretován. Jo? Čtyři základní optiky. Jo? Je tak komplexní myslitel, že oni měli potřebu, ti badatelé, a vždycky převažovalo nějaké interpretační schéma, tomu se říká paradigma, jo? Výkladové paradigma. Čili první paradigma bylo to staré, že jeho to uplatňoval třeba Aristoteles, že? Nebo i Speusippos a členové akademie vůbec uplatňovali to první paradigma, který dobře znali toho Platona. Pak bylo nějaké paradigma pozdější, pak bylo moderní paradigma, které tady vládlo 150 let, že? V té moderní době. A teďka v podstatě přišla vlna té takzvané nové interpretace, která se ukazuje jako opravdu dobrá. Kdybyste chtěli konzultaci k tomuto, tak vám doporučím právě Giovanni Reale, a bylo to přeloženo i do češtiny. Jmenuje se to Nová interpretace Platona. Nevzal jsem to, má to doma. Asi takováhle velká cihla. To je. A je to dneska už asi 20. vydání. Udělalo fenomenální úspěch ve všech jazycích, jako velkých jazycích, že jo. To bylo přeloženo, i do té češtiny to bylo přeloženo. A tam se můžete seznámit s tím, co je ta nová interpretace Platona. Jo? Systematický výklad. Tak my ale příště uděláme takovou jenom syntézu, že jo? Nebudeme se u toho zdržovat, jenom abychom věděli, co to obnáší. No a pak postupně bychom najeli teda v nějakém systematickém pořadí na ty Platónovy dialogy a tam bychom se nad tím jakoby vyřádili a stále vám půjde o to, že zjistíte, jak je to aktuální a jak je škoda, že je to zapomenuto, protože kdyby už lidé na střední škole, to byly ta klasická gymnázia, protože vemte si, že řada velkých myslitelů i filozofů, kteří znali dobře toho Platóna, tak ve svých biografiích říkají, já jsem se setkal s Platónem na klasickém gymnáziu a fascinovalo mě to a proto jsem podstatnou část své filozofické dráhy věnoval také pozornosti k Platonovi. A pro tu filozofii mi to udělalo dobře. Jo? Dneska tohle to není samozřejmě. Takže to musíte na té baště dohánět. Dobře. Tak myslím si, že asi dneska to stačí, protože opravdu se před náma otvírá téma zase širší, ještě na další blok samostatný. Jestli třeba k tomu něco chcete, nebo... Já mám hodně nepodstatnou otázku, ale určitě všetkých zaujímá. Ako se ty skripta dostali vonku teda na Platónové? Tohle, ty Platónovy texty, no, přesně historicky to není zmapované, jo, ten moment, kdy se to dostalo ven, ale musel to být někdo z těch členů akademie. Jo, z těch ta akademie měla jako dlouhé trvání, jo? Dlouhé trvání a jakoby zdegenerovala v totální skepticismus, jo. My jsme tady, myslím, loni jsme hovořili o té skepci, jo, tak jsme třeba ten Arkesilaos, jo, ten slavný Arkesilaos. Což je
zastánce takzvaného dialektického skepticismu, že jo, to jsou ty tropy a tak dále, že jo, těch 10 tropů, čili důvodů pro skepticismus. Tak to byl, nás to byl rektor akademie. Rektor akademie, platonské akademie. Ta akademie platonská skončila v tom skepticismu. Právě proto, že oni říkali, že podstatou Platonovo myšlení je ta skepse. Oni to říkali, že navazují na Platon. Jo? Jsme řekli, vidíte, to je skeptik. Platon, jsou autoři, kteří říkají, Platon v podstatě je skeptik. Tak ti skeptikové navázali na skeptický moment Platonova myšlení a rozvinuli to do extrému. Byly z toho různé 4 skeptické školy, že jo, v Řecku. A Arkesilaos, jeden z velkých řeckých skeptiků, byl přímo nástupcem Platona v akademii. Byl to skolarchos, že jo, to znamená opravdu ředitel školy, rektor té školy, akademie. A když mu to bylo vyčítáno, že zradil Platona na této instituci slavné, akademii, že jo, aténské, tak on říkal, že tu skepsi dělá jenom ze cviku, aby cvičil své žáky a rozlišoval, kdo je nadaný a kdo není nadaný. Čili nechtěl se oficiálně k tomu skepticismu přiznat, že to je jakoby jeho pozice, taky myšlenka. On řekl, že to je pouze takový jako exercicium, že jo, takové exercicie intelektuální, ale nic pozitivního od něj nemáme. Máme pod něj jenom tu skepsi, teda to skeptické podání filozofie. Čili do toho vynesl ven přesně ty spisy, jo. Víte, že jo, že Platon, taky jakoby slavná taková příhoda, o které jste se taky setkali, že jo, že Platon opravdu vyhradil vážné studium filozofie pouze v rámci té akademie, kde lidi přijímal na základě přijímacích zkoušek, jo, to nebyly jako volně, to byla tvrdá přijímací zkouška z filozofie, kdo prošel, prošel, kdo neprošel, neprošel. A jednou jedinkrát v životě se rozhodl, že bude prezentovat filozofii veřejně. A to byla ta jeho slavná přednáška veřejná o dobru. Jo, možná jste o tom slyšeli. Je prostě ohlásil, že teda bude, nevím z jakého motivu, to jsem se nikdy nedočet, proč teda tohleto udělal. Čili měl veřejnou přednášku o dobru, sešlo se hodně posluchačů, všichni čekali, že to bude teda nějaká jako opravdu, že jim poradí Platon, v čem spočívá dobro člověka, jaká cesta teda vede k získání opravdu dobrého života. A byli šokováni tím, že Platon prostě tam psal matematické vzorce a bylo to totálně abstraktní, čili znechucení odešli a byla z toho velká ostuda. A Platon řekl, že už teda nebude filozofii nikdy prezentovat veřejně a že to nechá za zdí akademie. No. Čím to byla jeho zkušenost teda s veřejnou přednáškou filozofickou. Nebylo to schválně. nevím, jako jo. Ví se, že to skutečně proběhlo, že to bylo fiasko. Platon byl sám zklamán, pak už se o to nikdy nepokoušel. Jestli je pravda, že jeden z momentů Platonovy filozofie je, že se snaží i v těch textech, teda jako byl, což je zajímavý, odfiltrovat lidi, kteří nejsou filozoficky nadaní. Proto, a dneska je to už prokázáno, že řada logických chyb, které Platon dělá ve své argumentaci, jsou naprosto záměrný. On o nich ví. A schválně tam dává. Věděl přesně, jaký je řešení dobrý, a schválně to napsal špatně. Proto i svoji teorii ideí schválně třeba prezentuje tak, aby nebyla konzistentní. A ví o tom, ale. No. Kdo to poznal, tak tento? Na základě právě těch nepsaných učení potom se ukazuje, že, protože dneska se to prezentuje tak, že tady je nějaký, jsou nějaké ideje, že jo, a tady je nějaká hmotná sféra skutečnosti, která takzvaně participuje neboli má účast na ideách. A teďka tak, jak to prezentuje Platon, Aristoteles, že jo, to kritizuje, se ukazuje, že tak, jak to myslí Platon, že je to rozporný, že takhle to nejde. A teďka na základě těch nepsaných učení se najednou ukazuje, že takhle vlastně Platon i tak to nemyslí, tak, jak to říká v tom textu, ale že ta metafyzická struktura reality, jak to myslel on, že je komplexnější, že mezi hmotnou sférou a idejemi jsou takzvané matematické struktury, které považoval za objektivně jsoucí,
čili hmotná sféra, matematické struktury, ideje, tady jsou takzvané meta-ideje, ty závisí na takzvaných ideálních čísla, ideální čísla, který se liší od těch matematických struktur. A poslední rovina reality je takzvaný bipolární princip. Bipolární princip. A když se to veme tak, jak to myslel Platón, tak to najednou začne dávat určitý smysl. Jenže tohleto on nikdy v psaných textech neprozradí tohleto. O tomhle on píše, o tomhle tom píše, a tohle nikdy neprozradí v písemném textu. Je tam spousta narážek na to, spousta narážek. Čili když se potom podařilo zrekonstruovat ten napsaná učení, tak najednou to začíná dávat smysl. Takže třeba ten slavný dialog Parmenides, zkuste si ho přečíst. Za 10 minut to odpadnete, totálně mrtvý. To je jeden z velkých dialektických dialogů Platona, jo, dialektických. Extrémně náročných, to budete číst. To je těch 8 hypotéz, jo, 8 hypotéz pro, proti. Teďka to skoukám, řeknete jako... Buď to byl blázen, totiž tam najednou vidíte, buď to byl totální genius, úplně neskutečná hloubka myšlenková, nebo totální cmok. Teďka vám to nedává smysl, ale najednou zjistíte, to přeci nemůže být úplná blbost, přeci nemůže být tak nekonzistentní. A teďka se ukázalo, když čtete Parmenida ve světle nepsaných učení, je to dokonale koherentní systém, dokonale koherentní systém. Jo? Právě ten Mauricio Meliori napsal velký komentář, to je komentář asi na 300 stran k tomu dialogu Parmenides, který jinak přečtete za odpoledne, že jo? A tam se ukazuje, jaký význam má tenhle ten nový přístup k Platonovi. Že prostě Platon jako má svoji odvrácenou tvář, kterou je třeba zužitkovat k tomu, abychom se dostali k podstatě jeho filozofie. Dobře, a my se tím nemusíme zase úplně tak trápit, je to informace. Ono totiž to, co Platon napsal, tak je stejně tak hluboké, tak inspirující, že jo, že klidně můžeme jít do toho textu a netrápit se příliš, jakoby ještě s tím dalším pozadím, který tam je skrytý. Jo? Protože už samo o sobě to, co zanechal, opravdu je hluboký. No a uvidíte, že Platonova mentalita je taková, která přímo koliduje s vládnoucí ideologií současnosti. To je ideologie. Třeba ten neomarxismus je ideologie, že jo? Ten levicový liberalismus je ideologie, který je v přímém kontrastu s tím, co pomyšlení požaduje Platon. Ale v radikální protiklad. Proto samozřejmě šli po těch velkých interpretech Platona, snažili se jim blokovat akademickou kariéru a publikaci jejich spisů, protože z tohohle mají strach. To může probudit v lidech úplně jiný styl myšlení, kteří ti nahoře, nebo nevím, jak bych to nazval, nepotřebují takhle přemýšlející lidi. Dobře. Tak, asi to dneska necháme. Jo? Dobře. Tak jo. My začneme tím Eutyfronem právě, jo? Protože fakt tam ta dialektika je dobře vidět toho Aristotela, teda Sokrata a potom Platon jim přijímá, je to dobrý vstup. A půjdeme na obranu Sokratovu, pak na ty dialogy, které se týkají závěru Sokratova života, ono to nějak, jo, to znamená Kryton, Fedon. Tadle ta sekvence a pak bychom šli dál, uvidíme, co vybereme dále. Nějaký reálie antický taky, který jsou zajímavý v celku.